mě zajímá ten důvod odchodu z Ripley, ten byl jaký ten hlavní? Mm -hmm. Já vím, že jsi tam zmiňoval tři, že skončila ty, a ta aplikace, ten pořád, pak že někdo tam řekl, že už jsi jako starší pro tu cílovku, než oni by si představovali. To řekl asi před sedmi lety, mám moc, už teda, a, a do jisté míry samozřejmě mají částečně pravdu. A ale... i, i část jako, produkce Ripley odcházela seznamné, takže tak to byl nějaký čas, čas týmu. Víš, toho týmu, no. Mm -hmm. Tam nakonec my jsme si dali nějaký pivo s nima, a, a i kvůli nimi to strašně mrzí, že to nedopadlo, protože jsme jako vzali sebou a teďka po třech měsících jako nebylo co dělat, jo. To z, toho, z toho jsem byl možná víc smutný, než že, jako, že, než že pan Tuček nemá nějaký svůj jako vysněný pořad. Ale, ale odešlo, odešlo spousta lidí s náma nakonec, no. My jsme si s nimi sedli na pivo, řekli jsme jim, hele, jako tohle, jako prachy vlastně asi byl jako stejný nebo prostě to jako, jako tam nebylo nic moc, co jako nabídnout, nebo nepřepláceli jsme je rozhodně. Ale ve finále jsme samozřejmě měli radost, že s náma šli, že jsme jako říkali tím, který jsme chtěli. A, a, a o to smutnější to je, no, že to, to jako skončilo takhle rychle. Ty se teďka hodně věnuješ knížkám fotbalu. Je pro tebe tohle konec těch počítačových her, nebo tě uvidíme ještě v nějakém pořadu? Nebo si to jako uzavřel? Uh, měl to být konec. <laughs> měl to být konec, měl to být poslední velký projekt. Uh, v tuhle chvíli. Já jsem, já jsem, se vždycky věnoval knížkám i fotbalu hodně, jo, ale, ale, protože jsem neměl ten pořád v televizi, tak to jako vlastně tak jako nevypadalo, ale to byly vždycky moje jako, jako nejmilejší věci a společně s hrama. Takže, takže to tak jako asi vypadá, teďka jsem přešel jako víc k tomu, ale, ale víceméně s tomu věnuju pořád dost podobně. Teďka jen k knížkám teda víc, ale to je, možná jak se k tomu dostaneme k lince 4, 5, 1. Uh, ale uh, poslední herní, hele, nevím, no. <laughs> jako, Škumně svrví ještě něco za uchem, <laughs> jako, že bychom ještě něco měli udělat teda. Jo. Já si jako, já stále, když jako si chci něco napsat, tak si to napíšu do skórek a stále ještě přispívám opravdu už jako minimálně samozřejmě, protože ty doby, kdy jsem tam psal jako 30 stránek každý měsíc, tak ty už jsou dávno pryč a, a ještě mám takový jako svůj PlayStation magazín, který vlastně vždycky je to takový hmm. to spíš ve spolupráci jako se Sony samozřejmě s PlayStationem. To už vychází to pravidelně? No, tak víceméně se nám podařilo to téměř udělat každý rok. Jo. Loni to mělo takovou jako zvláštní pauzu, protože se objevil jakoby subjekt, který trošku kalkuloval s tím, že by zde licencoval ten anglický PlayStation magazín, což je prostě fantastický časopis a, dělal to každý měsíc, takže logicky pak jako vydávat vlastně PlayStation magazín taky další, jako nedávalo smysl, takže, takže, jsme to odsunuli, nakonec, nakonec jsme vymysleli takový speciálek k 25 letům PS1, který vlastně, vlastně, jsem nakonec udělal jako v tom formátu PS1, což bylo takový hrozně roztomilý, dal, dal jsem tam jako nějaký ten parciální lák a takový to, takový to vytlačený písmo, tak to bylo fakt, jako myslím, že to vypadá jako hrozně hezký, ale nebyl to jakoby ten regulérní jako PlayStation magazín. A teďka uvidíme, zatím jsem to jako neřešil, ale jestli bude jako PlayStation 5, tak se to jako asi nabízí.